Čau, dneska je tu další video z Brawl Stars. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za podporu u minulého videa, protože je vidět, že vás videa z Brawl Stars opravdu baví a nemyslím si, že by to bylo poutavým názvem nebo miniaturou, ale sešlo se vás pod tím videem 16 000, což je naprosto super na nynější poměry. Dneska si zahrajeme solo showdown, protože čtu vaše komentáře, koukám se, co píšete a psali jste si o to dost, takže se na to dneska vrhneme. Ještě předtím bych tě samozřejmě poprosil o like, odběr a o zakoupení merče a jdeme se na to vrhnout. Pročítal jsem si tak různý internetové diskuze a snažil jsem se zjistit, jaký brawler je nejlepší do solo showdownu, když už teda dneska budeme hrát. Zjistil jsem, že všichni nejlepší brawleri, který lidi doporučovali, jsou někde tady, mezi těma, který já nemám. Takže si dneska budeme muset poradit se Shelly. Hovno? Ne, dneska si budeme muset poradit s Nitou. A pokud mě to dneska nebude bavit s Nitou, tak budu hrát za Colta a nebo za Shelly. Uvidíme. Budu doufat, že mě to bude bavit dneska s Nitou. Chvilku jsem před videem trénoval, nabral pár pohárků, nabral něco na dvě čestky. Máme tady teďka za 950 pohárků odměnu 10 event ticketů. A za dalších kolik? 47 pohárků si odemknu Broka, což je další trophy brawler, na kterého se mega těším, protože je prý mega silnej. Sebrem ty dvě čestky. 3 gemy, může bejt, a ještě jedna, taky super, parádička, tak jo, první hra, trénoval jsem dost dlouho, pokud mi nebude padat Wi-Fi, by to mohlo být dost dobrý. Máme tady legendárního brawlera, který ho chci teďka fakt zabít, prosím, že ho zabiju, yes. Lidi, právě jsem zabil legendárního brawlera, ale jsem mrtvej, protože mě tady zabije tahle ta svině. Nechá mě se vyhýlovat, ona mě nechala utíct, cože, proč to Jessie udělalo, jako já mohl chcípnout, jo? Každopádně, já jsem vždycky byl strašně proti Nitě, ona má prostě hrozně super super abilitku a celkově jako brawlerka je dost dobrá a dost dobře se mi s ní v poslední době hrálo, takže budu hrát za ní. Tohle to byla možná ta Jessie, která mě zachránila život, tak jsem ji teďka za to za měnu zabil, no, jako. Dole je Penny, ta má taky hrozně silnou super abilitku a jak tak koukám, taky má načtenou, takže tam hodí kanon, ten do mě bude šít, což je super, já se teda přiblížím trošku, ať na ní dosáhnu, hodím Méďu, Méďo, uděláš něco, Méďo obklíčí, prosím tě, půjdem na ní s obou stran, bylo by to super a zabije mi, výborně. Ok, Méďo, teď mě můžeš kryt trošku, protože tady máme tohohle týpka, on už je showdown? To jsem mluvil tak moc dlouho, nebo se mi to jenom zdálo? Tak jako tak druhý místo je super. Zapl jsem hru a během 20 vteřin jsem už jenom četl showdown, takže to mě docela jako zaskočilo, ale OK, první hra byla dost v pohodě. Jedna z velikých výhod Nity je ta, že jakmile jsou dvě čestky u sebe, tak vlastně ty její střely procházejí těma věcma. Nemyslím si, že procházejí přes zeď, to jsem přímě ještě ani neskoušel, myslím si, že to nefunguje, ale když máte dvě čestky u sebe, tak ona je schopná střílet do obou zároveň, což je prostě naprosto super. Chtěl jsem to předvíst tady, možná by mě ten raketák mohl zachránit, protože tady s tím mám docela problém. Tak dostal jsem se zase na střed, mezi tím jsem se vyhýloval. Týpek tady spí, halo? OK, tak já se tady vezmu, děkuju. Je mi jako líto, že usnul. Tady týpek se snaží zdrhnout, Daryl, myslím, že se jmenuje tenhle brawler. Strašně blbej brawler, já za něj tak nerad hraju, je tak strašně zbytečný podle mýho názoru. Úplně na nic, jo? On si ho teďka zdržel v mlze, ten můj média. A díky tomu jsem to mohl zabít, takže úplně super. Máme 6 power cube, myslím, že jsem minule nevěděl, jak se to říká, už jsem se to pak naučil. Jak vidíte, raketák je strašně silný, ale ne na blízko. Jakmile se k němu dostanete, tak je to veliká sranda. První místo, super, já mám pocit, že se mi to ve videu už dlouho nepovedlo, protože většinou, když zapnu video, tak něco nefunguje a dneska se vám přiznám, dneska nehraju na Wi-Fi, dneska hraju na, cože? Ne, dneska nehraju na datech, dneska hraju na Wi-Fi, já jsem si totiž data vyplácel, takže jako zatím se držím, ale doufám, že ta Wi-Fi nebude blbnout, protože jinak je to můj konec. Ne, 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 Frankenstein, ne, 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 toho fakt nemůžu, ne. Jdeš k ty čestce nebo nejde? Fakt nebudu, už tam byla Wi-Fi, že? Frankenstein je to nejhorší, co může být, to je tak při... Jasně, tak se sejdem tady ještě, dáme spicha, pohoda. Vole, to... Cože? Já ho strašně moc si zabít. Já jsem to úplně rašnul teďka a to byla asi hrozná chyba. Bože, kdyby mi to vyšlo, tak seberu všechny krystaly, které byly na středu. Pokud se nemýlím, tak Frankenstein je epický brawler, takže už jenom to o něčem vypovídá. Ještě už jsem vám asi ukázal, to s tom Netou, že střílí na ty dvě čestky zároveň. Ono možná jste to viděli na tom středu, jak jsem tam běžel. Miluju, když na čestce zbyde pár hitpointů, úplně pár desítek hitpointů, a vy to musíte se střelit další střelou a čekat, až se vám to nabije. To je úplně super. Tohle si nebudu vůbec všímat, já jdu radši trošku dál odsaď, vezmu si tady v klidu čestku a pak se tam vrátím za těma týpkama. Tak si přijdem pokecat. Je, to zase trvá. Dobrý taky, když hrajete za nějakého slabšího brawlera, co se hitpointu týče. Bijáte kolem keřů, nebo kolem keřů, cože? To nejsou keře, to jsou prostě kolem toho obilí, nebo co to je. Tak tam prostě vždycky střelíte takhle jednu zkušební, jestli tam náhodou někdo není schovaný. Teď jsem tady zabil jednu brawlerku.
Mezi tím tady do mě jde Shelly, on mě možná ten bull zachrání. Asi jo, ale teď mě taky zabije, takže to je konec. To je konec! Zase legendární brawler a běžte s tím už do hajzlu. Já nebudu fightit s legendárníma brawlerama, ok? Je to těžký, když mají range jak hovado. Ne, běž ode mě pryč, nechci, ne Frankenstein. Prosím, já jdu pryč, já tady nechci bejt, jo, já tady prostě vůbec nebudu. Kašlu na ně, počká, tohle zabiju. Povede se mi to, povede, ok, tak jsem utek o tam teď, no. A prostě to asi zakempím a dokempím to až na druhý místo, protože jako nevím, jak jinak tuhle hru vyhrát. Ten Frankenstein nemá tak velký range jako já, ne? Méďo, seš na řadě, Méďo, to prčic. Méďo, díky, trvalo ti to. Blbej. Nevypnu tohle video, dokud nebudu první. To je prostě jistotka. Dneska prý to video nevypnu. Hej, všimli jste si někdy, že tak jako málo koukám do kamery a jakože spíš celý to video koukám do toho telefonu. Jakože možná na vás kouknu na začátku, řeknu čau. A pak na konci, ty sledujete teď hitnu ty dvě česky na nás. To je prostě super. A pak na konci videa řeknu taky čau. A tím to tak jako končí. Každopádně můžu hitnout i tři na jednou. Wow, ok. Úplný Frankenstein. Mě to sebere ten hajzl. Ne! Myslíš, že jsi tady neviditelný nebo? No to je, o co ti jde, hochu? Ne, prosím, nezabij mě, kámo. Nemáš super abilitku, že ne? Nemá. Méďo, pustíš se do něj? Zvládneš mu tam něco ubrat? Jako je super, že on se pak nemůže healovat, když do něj je Méďa, jo? Ale Méďa zase není úplně nejsilnější věc na světě, takže to pomůže vždycky jenom na chvilku. Jde furt po mně? Jakože na větší range mám šanci. Ale jakmile si přiblíží, tak jsem totálně v háji, to jako nemůžu si ho pustit k tělu. Teď tady ten má málo HP, ale já ho nemůžu zabít. Počkat, můžu? Yes. Já zabiju Méďo, zachraň mě, Méďo. Méďo, postarej se o to, nice, super abilitka versus super abilitka. Frankenstein, super, tak to se asi nedohodnem, kámo. Mám takový špatný pocit, že na tebe nemám šanci. Možná, kdybych zůstal na druhé straně mapy a poslal tam Méďu teďka, tak se možná něco stane a já to vyhraju. Přesně tak, jak jsem si to představoval. Povedlo se mi to a už se koukám i do té kamery, fakt se snažím. Další věc, co tu ještě mám, je showdown, takový ten ze special eventu, takže tam je ještě nějaká special věc. A v tomhle tom showdownu by měla být nějaká healovací věc, která se random spawnuje po mapě, nejsem si jistý. Každopádně aspoň je to nová mapa showdownu teďka a zase to video bude trošku něčím jiný, takže hej. Snad to bude. Mě vždycky baví prostě, když je změna mapy, a než když hrajete fakt jako 59. hru a máte to furt na stejné mapě, to je hrozná otrava potom. Penny? Kdo tě takhle hitnul? Oh, Dynamite, jasný. Nebo Dynamite? Dynamite? Třetí Power Cube, super. Dynamite versus, nevím jak se jmenuje tenhle, ale dostává docela slušně na prdel, já mu pomůžu, protože Dynamite tady nechci. Tak do toho středu nemůžu jít, ale Snitou, to fakt nemůžu. Já nemůžu jít na ten střed, jakože kdybych měl El Prima, tak si tam vlezu, ale Snitou tam fakt nepolezu, ani náhodou, to nemůžu prostě. To je sebevražda. A tohle to byla asi taky částečná sebevražda a ten Dynamite mě chce zabít, že jo. Tyjo, kdyby to byl čekal, no. Ne, já nemám šanci. Řekněte mi, jak mám zabít Dynamite a Snitou? Ale musím říct, že za Neto se mi hraje fakt líp. Oh, prosím, že já tady něco dostanu teďka. Jo, to je ta healovací věc, že jo. Takže mi to vlastně úplně k ničemu. Ok. Další Dynamite? Ne. Vifina? Ne, prosím, to už je moc neštěstí, ne, najednou. Ach jo, ne. Tyjo, tak to kdyby mě hitlo, tak jsem asi jako mrtvej, protože když Dynamite použije jeho super abilitku, tak je to fakt konec. Vlezl jsem si právě do středu, ano, přesně to jsem udělal, protože třeba tady. Ne, jestli jsem bull stoupí, tak to jsem mrtvej. Ale tak moc? Ježiši Maria. Pryč ho tam teď. Dynamite, další. Super. A tak to si asi nebudeme rozumět, kámo. To fakt nepůjde. Další Dynamite, jasně. Třeba 10 si jich tady vemte. Mně je to úplně jedno. Já tady prostě budu běhat a asi kempit, protože jako co jiného mám dělat, když tady jsou všude Dynamite. Jakože konečně normální brawlerka. Nice. Ale Dynamite, pomoc? Jak zabiju Dynamita? Jasně, dostanu se k němu blízko. Hajzlovi. Méďo si našel někoho jiného, jasně, tady je totiž schovaných dalších 10 hráčů. Jestli mě teďka trefí Dynamite, tak jsem mrtvej. Netrefí, protože jsem daleko. OK, teď jestli mě trefí, tak jsem opravdu mrtvej. Tady někdo je? Někdo doma? No. Nice. Tak jo, to by mi asi dnešní videa stačilo. Děkuji, že jste dokoukali tohle video až do konce. Já ještě kouknu, já už jsem se tady loučil, ale já se ještě kouknu, jak jsem na tom momentálně s pohárkama. Kolik mi jich zbývá do toho 1000 a zbývá mi jich ještě stále 13, takže 1000 si necháme na příští video. I když si myslím, že to budu hrát mimo kameru a tu tisícovku se nějakým způsobem dobiju, ale toho, jak on se jmenuje, pane bože, Brock,
ten raketák. Tak broka si zkusíme příště. Já vám moc děkuji, že jste koukali na dnešní video. Psali jste se do komentářů, co byste chtěli vidět. Psali jste si o solo showdown, ten jsem vám dopřál. Napište mi, co byste chtěli vidět příště, případně jakýho brawlera byste chtěli vidět příště. Já se vám to pokusím splnit. A ještě jednou děkuji, že jste se koukali. Těším se na vás. Ty vole, já strašně milu. Těším se na vás zase v další videa. Mějte se krásně a čau. We'll be right back.